Vážení snoubenci, za několik minut začne vaše společná cesta životem. Není pravda, jak někdo tvrdí, že vaše ano, které za chvíli pronesete, nic neznamená a dá se žít ve dvou i bez něho. Ten, kdo tohle tvrdí, nemá dost odvahy, aby veřejně převzal odpovědnost za svého partnera a sdílel s ním v životě vše dobré, ale i zlé. Ale vy dva máte nejenom odvahu, máte i zkušenosti. Oba už víte, že ve svém společném životě musíte občas zdolávat i různé překážky a oba už také víte, jak je důležité vytvořit si klidný, radostný a láskyplný domov, odkud neradi odcházíte, ale kam se rádi vracíte a kde se dobře žije i vašim dětem, Vojtovi, Zuzaně a Kamile. Rozhodli jste se žít spolu v manželství. A věřte mi, čím déle spolu půjdete po společné cestě, tím bohatší váš život bude. Jako byste se dnes rozhodli zasadit strom. Musíte o něho celý život pečovat, abyste ve svém stáří mohli spokojeně sedět v jeho stínu. Vážení snoubenci, protože jste uvedli, že vám nejsou známy žádné okolnosti, které by bránily v uzavření manželství, ptám se vás, vážený ženichu, zda vstupujete dobrovolně do manželství s přítomnou nevěstou Renatou Balušíkovou. Ano. Děkuji. A nyní se ptám vás, vážená nevěsto, zda vstupujete dobrovolně do manželství s přítomným ženichem Tomášem Rovným. Ano. Děkuji. Tímto jste splnili všechny podmínky, které předepisuje právní řád České republiky pro uzavření manželství. Prohlašuji tedy vaše manželství za platně uzavřené. Zavriem oči, chcem ti dať ešte toho dosť veľa. Mám taký pocit, že možno aj viacej, než by si chcela. Tvojou vôňou
sa ťa v korunách stromov. Ja neľutujem ani jedinú chvíľu s tebou, ani chvíľu s tebou. A ak ľutujem, tak len chvíľa, keď som s tebou nebol. Chcem ti vždy doniesť tú najlepšiu správu. Máš v svojej moci celý môj život, srdce i hlavu.